Čau, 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 já jsem Joker 504 z GVMček a já vás vítám u naší deváté jízdy testování stahačů ze hry Euro Truck Simulator 2 s naším datadiskem Going to the East neboli na východ a updatem 1.7.0. Dneska, jak již můžete vidět, budeme testovat stahač Volvo FH a pojedeme z Bratislavy do Krakova. Je to poměrně dlouhá zakázka a povezeme hnojivo, 18 tun hnojiva do nějaký farmy u Krakova a máme na to celkem dost času. Zhruba 6-7 hodin bychom tam mohli jet. Navigaci máme tady na tom, na palubce, takže nebudeme používat nějakou to a vezmeme cisternu. Jako vždy si interiér a exteriér tahače prohlídneme až na vykládce. No a pojedeme. Ale zase se nám to tak nějak divně... Ne, už ne, už dobrý. Kam nás to vede? Sem nás to vede. Jedeš. Tam nic nejde, dobrý. Pojedeme nejspíš kolem Banské Bystrice. Předpokládám, protože pojedeme po... slovenský D1, takže... Nejspíš pojedeme kolem Banské Bystrice. Můžeme se podívat na mapu ta fakt, co to je? Tady po R1 pojedeme, tady vlastně přejedeme. Kolem Banské Bystrice do Krakova. Daleko to není, takže by to mělo být v pohodě jízda, akorát bychom to měli stihnout. 7 hodin tam pojedeme, takže tam přijedeme někdy večer. A tady napravo je co, nějaká prodejna něčeho, nějakých aut to vypadá. Tak jeďte. Co tam machrujete, ty vole? Jsem neměl zaplý světla. Ty vole, jeď! Ten je zase chytrý s tím Peugeotem. To je kokot. No teďka si tam odjede. Zmetek. A, dobrý den. Jde docela rychle. Hodně rychle. No. Její minusy budou dole nohy. Prosím vás, jeďte, kreténi. Se tam radši podívám, protože to jsou takový hovada, že jim není rovno. Tady bohužel musím do pravého pruhu. No teďka se rozjeď! Teďka se rozjeď! Debile. Ale proč se nám to tak někdy laguje? Do prdele, mě už to saré, furt. A vidíte taky do háje s měřením. Tím měl ještě prdel, protože furt pokuty. Teďka nemám dobrou náladu, takže to bude možná taková trošičku failová jízda a možná i trošičku zprostá. Zase se teda předem omlouvám. Dunaj, dvě lodičky a přístav a Bratislavský hrad. Dáme si tempomat na 90 a jedeme. Tady budeme sjíždět na R1 a na Banskou Bystrici a tam pak na Krákov. Jo, tam pak jsou stylové hory, tam je hezký Semmering a nahoru do hor a zase do. Jsme přejíždět ty nízké Alpy.
nebo Malý Alpy, nebo jak se to, Alpy, Nízký Tatry, pardon, omlouvám se, Nízký Tatry, budeme přejít vlastně nahoru a dolů. Tam nahoře budou hranice, ale jako jedno fakt hodně podobný reálu. Jeďte, amatéři. Jenom doufám, že to nepřekotíme na bok. No snad ne. Ještě se podíváme tady. Benzínu moc nemáme. No v půlko nádrži, to je v pohodě. Ty lagy mě štvou. Celkem hezký tahač. Tak jeď, no ty, teď kam tam jede? Jeď, ty vole, nic ti tam nejede. Vy jste blbí. Teď můžete vidět úplně přesně. Přesně, ty situaci, kdy se oba zastaví a ani jeden nejede, blokne celý pruh, prostě umělá inteligence, ty vole. Musím podívat, abych do tebe nenaboural, když ono by ti taky neuškodilo. Debile, stojí za čárou. Jestli tam vyjedeš, tak ti to auto roz... Zaleju hnojem, jaké lezu, takže bacha na mě, jo. Minulý díle jsem si tam doplnil nějaký dovednostní body, takže dneska proto jedeme takovou další zakázku, ale ještě tam myslím jeden máme. Jo, ten jsem dal na vysoké, náklad do vysoké hodnotě. Teďka si zapneme rádio. Ano. To ještě natáčím hnedka po sobě, co jsem točil minulý díl, takže. To tam mám ještě nastavený. No a teďka už jenom na Banskou Bystrici a tam to přejedeme. Přes Tatry. Příště pojedeme s novým volvíčkem FH16 a pojedeme taky rychlou zakázku, nepojedeme s tahačem na mém osobním profilu, což jsem říkal v minulém díle, že bychom mohli, ale ne, pojedeme rychlou zakázku tady na tomto profilu Test Drive. Ať to máme komplet na Test Drive profilu. A mělo by tam být, doufám, že tam bude, protože jestli tam nebude, tak se z toho zblázním. To už se mi to taky párkrát stalo, že jsem se natáčel třeba. A jsem natáčel první Davko, pak jsem natáčel Iveco, pak jsem natáčel Premium, myslím, pak jsem natáčel Mercedes, pak Magnumko, pak Mana, pak Scania, teďka Volvo, no a jakože prostě tam nebyla třeba nikdy zakázka vůbec s tím táčem, jaký byl v pořadí. Takže mě to docela naštvalo, ale snad to tam bude, tam nějaký vysílač nebo co to je. Hele, já jsem tam bloknul jako dodávku, sorry. Vysíláš, nebo co to tam je? Napchavo, na té skále. Město to bude Žilina. Ne, prd Žilina, Trenčín to bude, kam? To bude Trenčín, fakt že jo? Protože tamhle je vzadu ten hrad, no teďka už hovno uvidíme. Ale jo, to byl Trenčín. Protože odpovídalo by to jako země, no, Trenčín by byl spíš tady. Zeměpisně od hranic by byl Trenčín tady. Tady no, tak. Ale jo, odpovídalo by to. A nevím, proč se nám to někdy takhle jako laguje. Já se ještě podívám, za chviličku jsem zpátky. Už jsem tady, už jsem tady. Nevím, čím to bylo. Nevím, nevím.
Tyhle zase nějaký zatáčka, zase rychlost půjde dolů, že jo? Na kolik? Na 80, no to jde. 90, jenom doufám, tady nebude měření. Ale to doufám, že ne. No, tak jo. S těma pokutama už se fakt vyležte prdel, protože 90 nebo 80 tady v těch zatáčkách, no to nejsou zatáčky, to normální dálnice. Šmaria, se vám na tom nelíbí. Kokoti. No a ty ještě brzdi. Ježmaria. Nazdar, co vezeš? Snad ne cisternu, já taky jedu 90 a ne 50. A jsou kokoti. No a už. Budeme nadávat a budeme se soustředit, před náma se tyčí Tatry, nebo jsou už takhle nalevo, jak máme ten panel. Takže se kuchat krásou přírody a tamhle je sjezd na Košice. Tady nějaká železniční trať. To se zeptejte Tobiáše 495, ten se zajímá o vlaky, no a teďka spíš hraje autobusy, nějaký OMSy. A nevím, jak o to může bavit. Ale on si asi zase nejspíš říká, jak mě může bavit Eurotruck, ale Eurotruck je moje úplně nejvíc oblíbená hra, já to prostě jsem toho velký fanda. A na svém osobním profilu mám na tom najeto snad už něco přes 300 hodin jsem měl. To je snad můj třetí profil, protože jeden jsem měl na tátovém počítači a na Noťasu, pak jsem měl druhý, jsem měl na tomhle počítači, ale to jsem měl staženou demo hru a nedošlo mi, že můžu jenom zadat CD klíč z té hry a můžu pokračovat dál, tak jsem to odinstaloval, nainstaloval jsem si Eurotruck, který jsem si koupil s DLCčkem na východ, takže jsem si nainstaloval. Po třetí jsem si to nainstaloval, no a teďka na tom profilu, jaký mám od nějakého toho 21. září nebo 20. tam mám na to něco přes 300 hodin, jako v reálném čase. A tam jsem měl asi nějakých 220 na tom Noťasu a na tom předtím, na tomhle počítači, jsem měl zhruba nějakých, to nebylo moc, to bylo snad jenom 70 nebo 80. To nebylo nějak, to jsem hrál asi jenom měsíc, nebo no prázdniny to bylo, já to jsem byl většinu času pryč. Mimo domov, takže to nebylo nějak moc, jako jsem nehrál. A na tomhle tom profilu, co mám osobní, nebo ne tenhle profil, na jakém teďka jedem, ale na mém osobním profilu teďka, to mám na to už něco přes 300 hodin, se pak podívám a řeknu vám v příštím díle. A je to fakt jako good hra a ten dodatek, ten to úplně vylepšil, takže jako, ale mohli by udělat dodatek, jako nevím proč vytvářejí nějaký pitomý americký traky, jaký jsou úplně, bych řekl, že k hovnu. Lepší jsou ty evropský, ale ty americký, no dobře taky, ale mohli by udělat dodatek ještě jich, jakože by tam dodělali Francii, Španělsko, Portugalsko přidali, Itálii dodělali a dali třeba Slovinsko ještě a mohli dát třeba i Chorvatsko, by mohli jenom takhle tři města třeba. Já nevím, Rijeku, Zágřeb a to by stačilo úplně v pohodě, bych řekl. Ale jakože by prostě ještě dali takhle jich, no, ten tam chybí, to je pravda. Ten tam chybí, no a pak mapa Skandinávie, to je vlastně v modech na oficiálních webových stránkách, takže... Já tam nějak moc mody nemám, já jich tam ani nějak moc nechci, takže... Já tam mám jenom ty reální názvy těch benzínek, pak mám takový mod, který přidává navigaci do interiéru Mercedesu, protože to nemá ani v prémiové kabině navigaci. Takže tam mám takhle navigaci, jaká funguje, což jste mohli vidět jenom, co jste mohli vidět v dílu s Mercedesem, která funguje jenom v té základní kabině, což mi přijde, že je hezčí, ne, ta holčičí kabina. No a pak tam mám ještě reální názvy benzínek, nebo měl jsem, ale ty tady už není potřeba, protože tady už jsou realistický názvy. Takže už to tady ani myslím nemám, takže mám tady dva mody, no. A zase 50. A zdá se mi to, nebo to máme nějak potichu. Nastavení, zvuk. Nevím.
hlasitost na svém headsetu mám úplně na max, takže nevím no. No. Tak my to máme stišený, abyste mě slyšeli, no a on ten Fraps taky něco přidává, takže by to, pro vás by to mělo být v pohodě. Pustíš mě? No díky, no, ale aby si se nerozjel, víš, jak tam vědu. Což vy máte ve zvyku. No, dobrý, přežili jsme to. Tady doprava a tady už jsou Alpy, nízký Alpy. Ty už se projedou raz, dva, vlastně vyjedeme nahoru, tam budou hranice. Na kterých si dáme menší přestávku. Protože se budu napít a odskočím si. A pak budeme pokračovat dál. Tak jedeš nebo ne? Kolik? 2 hodiny, 3 hodiny tam ještě? No, máme času dost. Ty vole! Zmáčkovou mám. Tady nic nejede, ani v tunelu nic nejede, tak nevím proč je špůl. No a teďka daj 80 do kopce. Co to má za logiku? Spodívám ještě, jaký výkon má tento vůz. 700. Wow, tak to je hodně dobrý. To je hodně dobrý. To musím říct, že je hodně dobrý. A má to maximální nádrž, co Volvo má. Takže, pardon, tady jsem třičičku nakřupnul židle, no, ale pohodě. Už mám takovou trošičku, jak ve 4D kyně, že to normálně nemám to vůbec od toho odjištěný, aby jsem na to mohl houpat, mám to jako zapevněný, abych nelítal s tou myší a to a úplně můžu jako do stran, že jo, dopředu, dozadu. A jak ve 4D kyně úplně. No, taky už je stará, už mám asi 5 let. Asi někdy budu muset koupit novou. A spíš budeme kupovat novou takhle. Tam je nějaký super čupr hrát. To by vypadalo spíš na ten trenčínský, ale tady a Trenčín, to je pěkná blbost. Tady by mohl být, kde je spíšský hrát vlastně. Tady někde je spíšský hrát, mám za to. Ne, tady je Strečno. Tady je Strečno, nebo ne? Tady je Strečno, ano. Tady je Strečno. A i v té hře tady je vlastně někde Žilina, takhle tady by mohla být Žilina. No to ne, jo, ale jo, tady by mohla být Žilina. Tady je to Strečno, tady by měl být Spišský hrát a tady jsou Košice vlastně. Debrecen, Budapešť. A už jsme toho projeli dost na tohle profil. Test drive, tady jsme vlastně jeli. Se Skány v minulém díle, ale teďka jdeme tudy. A dáme si přestávku teďka. Jak tady za tímhle mostem vyjedeme. Takovej Semmering, tak na hranicích s Polskem si dáme přestávku. Jak jsem říkal, jak jsem odskočím a napiju se. Protože natáčím už asi 5. díl testování stahačů z Eurotrackmátově. Takže mám už docela vysoko v puse z toho, jak furt tady žvatlám o tom. Ještě si natočím díl s FH16 novou, no a pak už se pustím do renderingu, to bude něco. Bude, tak jedno renderování mi zabere tak půl hodiny, takový půl hodinový video dá takových 40 minut. To tam ještě to dávám do 720 HDčka, takže to zabere takových 40 minut. Tady to bude mít nejspíš víc jak půl hodiny, takže tady to bude takový 3/4 hodiny. No, do večera mám co dělat. Teďka jsem to zase začal logovat, nevím proč. A ono to za chvilku zase, a už to v pohodě. Tady je ten slibovaný Semmering a za touto zatáčkou už je taky to slibované odpočívadlo. Tady teda zastavíme a dáme si nějakou tu malou přestávku. Tady takhle zajedeme.
tady bychom, kde bychom tady mohli hezky zastavit? Tady je poměrně hezký odpočívadýlko. Takže já si na chviličku odskočím a za chviličku jsem zpátky. Už jsem tady. Tak jedeme dál v jízdě do Krakova. Musím ještě narovnat trošičku věce, tak. Nazdar. Dešer. Můžete vidět ty nahrazovaný názvy. A už jsme v Polsku. Ve slibovaném Polsku. Benzín hradí zaměstnavatel a já mu tankovat nebudu. Když tak nás otáhne taky za své náklady, takže... Je to v podstatě jedno. Tady zase sjedeme z Alp Tater. A už tamhle je Krakov, už nám to tam svítí, to už je kousíček. Tady jsme, myslím, jeli v mém úplně prvním díle s tím datadiskem. Se Scanii, myslím. Jsme si tady spletli někde dole v té poslední zatáčce Peugeota s Volkswagenem. Dodávku. Jde tady něco, že bych ho předjel. Díky. Tady, ať to nezapíchneme bokem někam. Omlouvám se za zvuk andulek, za jejich pískání. Já to na chvilku stopnu, protože už než tvou, za chvilku jsem zpátky. Už jsem tady, už jsem ty pitomí ptáky uklidnil. Tak. Jo, Davko, ty vole. A hnuje v hnoji. V prdeli. Kolik má poškození? 0. V pohodě. Ale další volvíčko. Snad nevezeš taky hnůj, kámo, nazdar. Tady něco kutěj. Mám zase západ slunce, jako v jízdě s manem TGX. No, tady jsme kousek od Krakova. Za chviličku už budeme... Tyhle, co tady zase děláte? Se jim machrujou dementi. Oslík to tu brzdí. Dáme si tempomat, ať to jede. No, tamhle už. Nějaká zatáčka bude a budeme tam. Tyhle, já musím najíždět na to, jo, na dálnici, a proč? Ale enko nechci. Tohle chci. Ani nevím, co enko je. Aha, no jo. Ale já bych to spíš projel skrz město. To se mi vyplatí víc, než tady najíždět. Zase sjíždět. Co mi vyplatí projet skrz město, protože prostě rychlejší to bude. Nazdar.
mám jsem drknul zase do mikrofonu. Ty jsi taky tam sjel. Tam bylo letadlo, ne? Jo, tam asi letělo letadlo vpravo. Tam už vidíme vlaječku cílovou napravo na navigaci. Pokusíme se to město projet co nejrychlejc a ještě se tady podívám. Poškození máme 0. No, tady už je kousíček, tahle tam jsou vedle Katovice. No jo. Euroagres, 18 tun hnojiva. Jo, tak to je poměrně dost. No a pojedeme tam tímhle tempem ještě 30 minut, půl hodinky. Přes to město to dá takových 5 minut ještě, takže no, 40 minut bychom mohli jet. Pokusíme si to projet co nejrychlejíc. Tady ty nám uvolnili cestu. Co ty nás pustíš, jo. Tak jo. Taky. A my tady zahneme. Hlavně ať to nepřikotíme. Dobrý. Nic tady nějak nejede. Aspoň nebudou zbytečné bouračky. Krakov, tady je. Firma. Stavba. Šmaria. Ne, dobrý. Dobrý. Co, ty nás určitě pustíš, veď? Děkuju ti. Tak to za chvilku, ty vole, tady zatáčet, sakra, ne, do prdele, já to rozbil. Ty vole. No, kolik máme, ty vole? 5 a 1. O, oh, to je v cajku. A teďka uděláme takovou super parkovací tu. Super zatáčka, že jo, jasně. To bylo těsně. Že jo, Joker všechno vyřeší, Joker všechno vyjede. Samozřejmě, no až se dá. Učení, to je všechno v pohodě. Ale to já vám na to kašlu, takhle už jsem v životě nezacouvám. No, jsem zahoupil do nějaký prdele. No, dáme to takhle. No jo, a my jsme se neprohlídli tahač. No, a to je blbý. No, tak to je jedno, dojeli jsme z Bratislavy do Krakova a dostali jsme za to zhruba 7000 euro. Takže já už se s vámi rozloučím, pište do komentářů, na co byste se chtěli zeptat, co byste chtěli vědět, co by bylo třeba vylepšit. Jestli se vám to video líbilo, ohodnoťte lajkem a když dáte dislike, tak prosím o vysvětlení. A dávejte odběry, kdybyste chtěli prostě vidět další díly a být o nich informováni, tak dávejte odběry. Takže já se s vámi loučím, čau!